Výborně. Děkuju. Takže ještě jednou krásný, dobrý, družicový večer všem. Na úvod té dnešní přednášky, která má trošku smutný název Válka očima špionážních družic, jeden takový, jak se dnes moderně říká všude, takový ten disclaimer, že? Prohlášení. A proč bych vymýšlel nějaké prohlášení, když jsou tady moudřejší, kteří nás předešli a vymysleli ty hezké disclaimery, strašný slovo, dříve než já, proč bych objevoval nový světadíl, proč bych objevoval kolo. S dovolením jako ten disclaimer použiju název singlu brněnské skupiny Syncopy 61. Singlu, který vyšel v roce 1968 a který má velmi výmluvný název. Válka je vůl. Prosím, nechci, aby ta dnešní přednáška byla brána jako propagace války nebo něco takového. Válka je ošklivá, hnusná věc. Prosím, pojďme se podívat na družicové snímky a družicové snímkování opravdu ryze technickýma očima. Očima toho, že družicové snímky a vůbec dálkový průzkum země je něco technologicky a technicky neuvěřitelného, že je to kouzelný obor, který nás strašně moc obohacuje. A má mnohem větší přesah než ten válečný, který asi v poslední době vnímáme všichni. Tohle je snímek, já si zrovna vyzkouším, tady mě učili novou funkci, červený tlačítko, z 12. prosince 1961. Je to část Polska, je to americký špionážní snímek z prosince roku 61. Samozřejmě nemá to krásné rozlišení, jak jsme dneska zvyklí, že několika centimetrové detaily a podobně. Význam těchto snímků je v něčem jiném. Žádná jiná organizace než armáda, a jedno jestli Rudá armáda nebo armáda Spojených států, nemá kontinuální řadu satelitních záběrů starou více než 60 let. To má obrovský význam třeba z hlediska studia životního prostředí. Uvědomte si, že tenkrát se nefotografovalo cíleně, za chvíli si ukážeme, prostě letěla špionážní družice a dělala cvak, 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 nafotila dlouhé, nekonečné pásy filmu. Tady na těch záběrech jsou samozřejmě nejenom odhalené různé vojenské základny a protiletadlová postavení a podobně, ale na těch záběrech vidíte i lesy. A třeba polární oblasti, ledovce. Když si srovnáte ty záběry za posledních 60 let, tak máte najednou něco jako v uvozovkách film. Máte vlastně genezi té oblasti. Nemusíme už si domýšlet a dopočítávat, jak to tenkrát před 40, 50, 60 lety asi bylo, ale najednou máme možnost sledovat celý svět, jak se nám měnil před očima. Žádná civilní organizace něco podobného nemá. A pak ještě druhá strašně důležitá zajímavá věc je v té oblasti dálkového průzkumu země. Přátelé, to je biznis. Je to biznis budoucnosti, prosím. V loňském roce, a teď se nebavíme o vojenských aplikacích, teď se bavíme o ryze civilních a komerčních aplikacích. V loňském roce byl celosvětový trh s družicovými snímky v hodnotě 9 miliard dolarů. Komerční družice, komerční snímky, prodej komerčních snímků, rybáři, dřevorubci, státy, plánování měst, odhalování zločinu. Tohle to všechno využívá komerční družicové snímky. Nebavíme se tady o armádních. A pozor, během 5 nebo 4 let to naroste do roku 2026 dle odhadu na 38 miliard dolarů. Celosvětový trh se satelitními snímky a jejich zpracováním. Až se budete rozhodovat pro budoucí povolání, tak vězte, že tady leží na stole miliardy dolarů, doslova do písmene. Kde začít u družicových snímků? S dovolením jsem nezačal někde u nějakých dělostřeleckých pozorovacích balónů z první světové války nebo něčeho podobného, ještě z americké občanské války, ale první létající přístroje, dalo by se říct, vymyslel německý lékárník, fotograf a vynálezce, ono se to hezky spojilo v jedno, tady ty jeho tři záliby, tak vymyslel německý fotograf, lékárník a vynálezce Julius Neubronner. Tenhle ten pán v roce 1903 provozoval lékárnu a několik kilometrů od ní bylo sanatorium. A z toho sanatoria, když jim chyběl nějaký lék,
tak vždycky poslali poštovního holuba. On dostal vzkaz, přečetl si, který štolek jim chybí a poslal jiného poštovního holuba s jakousi tobolkou s tím lékem do sanatoria. Ušetřila se spousta cest poslíčkům. Jednou jeden holub nepřiletěl. Respektive přiletěl, ale za 4 týdny. A pan lékárník ho tenkrát držel v ruce, nezakroutil mu krkem, ale přemýšlel, kde ses asi tak chlapče toulal, to by bylo zajímavé zjistit. A v tu chvíli se mu objevila toho hlavou ta žárovička, že je pomyslná, a přemýšlel, jak by to šlo zjistit. No a samozřejmě rok 1903, nemáte žádné GPSky a mobily, ale byl to fotograf. A tak začal, dostal nápad, zmenšit fotoaparát tak, aby ho ten holub unesl. No, byla to fuška, ale pan lékárník vyrobil postupně, nikdy ne sériově, všechno to byly prototypy, ale vyrobil několik desítek 4 základních modelů. První vidíme při pohledu od vás na jiný tlačítko. Se omlouvám, to naučím. Tady na tomto snímku, to je obyčejný fotoaparát. Tady uprostřed, model uprostřed nese 2 fotoaparát, kdy jeden míří dopředu a druhý míří dolů a třetí pán nese panoramatickou kameru. Nejtěžší kamera vážila 75 gramů, to znamená, že ti holuby to zvládli. Pan Neubronner udělal spoustu experimentů, spoustu pokusů. Ano, fungovalo to trošku na náhodným principu. Nebylo to na dálkové ovládání, prostě tam byl časovač. Vy jste vypustili holuba, že tleskli jste, on vzletl. A teď jste doufali, že udělá nějaký zajímavý záběr. Experimentovala s tím i armáda. Pan lékárník zašel dokonce tak daleko, že v roce 1907 si tenhle systém nechal patentovat. Patentu mu neuznali, tvrdili, že to není možné, tak přivezl svůj mobilní holubník, prosím. Dnešní terminologií bych řekl, že on vymyslel celý ekosystém. Nejenom holuba a kameru. Dole je černá komora, kde se snímky vyvolávaly a nahoře je holubník, odkud se vysílali poslové nebo kam přiletávali poslové. Postupně tenhle systém zdokonaloval v roce 1914. V době, kdy začínala první světová válka, ho předal armádě na odzkoušení. Výsledky nebyly valné a po první světové válce už letadla se tak rozšířila, že holuby neměly smysl. Nicméně a v roce 1920 tím pádem z pokusy skončil. Ale zůstaly nám nádherné fotografie. Když se podívám na ten horní systém, na ten horní snímek, tady je zámecký hotel Kronberg a ten snímek vešel vlastně do dějin. Podívejte se na kraj, tady vidíte zrovna okamžik, kdy fotograf zanechal své peručky přímo na snímku, no a dole je pak záběr na ulice ve Frankfurtu. Takže tohle byly první velmi nesmělé krůčky, řekněme, dálkového průzkumu. V roce 1935 dvojice amerických dobrodů Albert Stevens a Orville Anderson v balónu Explorer 2 vyrazila do výše 22 kilometrů nad severní Dakotu a pořídila tento snímek země. Samozřejmě, bráno zase dnešní optikou, nic pořádného tam není, kvalita nevalná, ale v té době snímek země ze 22 kilometrů zavinil nebo způsobil učiněnou senzaci. Po druhé světové válce, nebo respektive ve druhé světové válce, nacisté použili rakety V2, notoricky známá věc. Tyhle rakety, když se vypustili kolmo vzhůru, letěly do výšky 190 kilometrů. To znamená, že bezpečně překonali hranici kosmického prostoru, ale nikdy tam Němci nedali nějaké přístroje nebo třeba právě kameru. To napadlo až Američany, kteří zkoušeli na raketové střelnici Vincennes v Novém Mexiku právě ukořistěné rakety V2. 24. října roku 1946 do jedné hlavice umístili kameru, která měla krokování takové, že dělala jeden snímek za 1 sekundu. Ta kamera nebyla nikam nasměrovaná, prostě jakmile ta raketa překonala hranici, dosáhla myslím asi 105 kilometrů, tak ta hlavice se různě točila, tak nebržděna dopadla zpátky na zemi, my s tím počítali. Tu kazetu s filmem dali do velmi pevné kovové schránky, takže zbývalo pak jenom tu hlavici najít.
No a vytáhli film a čekali, co bude. Zdali při té rotaci nahoře, tam na hranici kosmického prostoru, se podaří alespoň koutkem oka spatřit naši rodnou planetu. Tohle je první snímek Země z vesmíru, prosím. Zase, neodpovídá to dnešním standardům, ale ve své době to byla senzace. Podívejte se, prosím, tady. To jsou právě ony bílé písky, White Sands v Novém Mexiku. National Geographic asi o rok nebo dva roky později se nad tímhle snímkem rozplýval a psal, že takto uvidí naši Zemi případní návštěvníci z vesmíru. V roce 1948, po druhé světové válce, americká armáda založila instituci, nebo spíš takovou komisi, poradní orgán, skupinu RAND. Research and Development, výzkum a vývoj. Cílem této skupiny bylo zkoumat možné budoucí zajímavé perspektivní technologie. Prostě porušit to staré dobré vojenské pravidlo, že armáda se vždycky připravuje na minulou válku. A naopak se dívat po technologiích, které by mohly být využitelné ve válce příští, nebo by dokonce tu příští válku mohly vyhrát. A už v tom roce 1948 začali rozpracovávat projekt kosmické družice. Něco, o čem do té doby prostě všichni jenom možná snili, a možná ani to ne. Kosmické družice, pracovali na ní, říkám, byla to teorie, takže takové akademické otázky, pracovali na ní asi 9 let, někdy do roku 1957. Výstupem bylo, že kosmická družice, která bude mít fotografický přístroj, může být velmi důležitým vědeckým nástrojem 20. století, že může vzbudit zájem lidí o vesmír a že může mít vojenské využití. To asi všichni víme. Družice měla mít vývojové náklady 175 milionů dolarů a její vývoj měl podle tehdejších představ vyjít na 7 let. Těch 175 tehdejších milionů dolarů odpovídá 2,6 miliardám dolarů v letošních nebo v aktuálních cenách. Záleží na tom, jakou přepočtovou metodiku zvolíte. Už v roce 1956, ale firma Lockheed, ještě rok předtím, než skupina RAND dokončila ten návrh teoretický první družice, mimochodem, znovu opakuju, byl to teoretický návrh. Ale pokládali si správné otázky. Co vůbec uvidíme z vesmíru? Jsme schopni něco vidět přes atmosféru? Jak dostaneme snímky na Zemi? Jaké můžou mít využití a tak dále? To jsou takové ty základní otázky, ale tenkrát byly důležité. Armáda tu družici odmítla. Sice v roce 56, rok před skončením toho teoretického projektu, zadala firmě Lockheed studii, nebo zadala výrobu zpravodajské fotografické družice, ale financování bylo vpravdě směšné. Tak za 10 let nám přineste 1,5-tunovou družici s nějakým foťákem a uvidíme, pobavíme se o tom, protože armáda v té době zase byla v těch starých kolejích, o kterých jsem před chvílí říkal, mluvil, připravovala se na minulou válku. Máme špionážní letouny, ty nám stačí. Letadlo U-2. Dostup 27 kilometrů. Nad veškerou protiletadlovou obranou tehdejší doby, že? No a bylo schopné díky výkonné palubní kameře získat snímky s rozlišením 120 cm. Co nám slibovala družice? No, budeme rádi, když se dostaneme na 30 metrů, prosím. No tak samozřejmě, že v tu chvíli nikdo od jakou družici hypotetickou neměl zájem, neuvědomoval si význam tady tohoto zařízení. No a tak létali letouny U-2 a družice jeli opravdu na půl plynu. Tohle je historický snímek, který jeden z letounů U-2 pořídil nad kosmodromem Baikonur. Tohle je vlastně startovací rampa, tady je místo startu rakety a tady je deflektor na odvod spalin, ten velký, jak mu říkali, stadion. Tohle je legendární gagarinovská rampa. Ona byla původně vyvinuta nebo vyrobena pro starty mezikontinentálních balistických raket. Potom odtud letěl první Sputnik, Laika, Gagarin. A vlastně teď je sice mimo provoz, ale v příštím roce bude opět zprovozněna po náročné rekonstrukci. Takže tady vidíte, jaké ty snímky z letounu U-2 měly rozlišení a v podstatě nějaká poptávka po družicových záběrech moc nebyla. Co na tom, že ty letouny létaly po známých trasách, to si nikdo neuvědomoval. A hledali tak vlastně věci, které jsme tušili nebo o kterých jsme věděli. Družice byla zkrátka podceňovaným jakýmsi zdrojem. Sovětský svaz
potéž přes kopírák. V roce 56 Sověti rozjeli projekt vlastních družic, vlastní kosmický program a plánovali, že v roce 58 vypustí první dvoutunovou vědeckou družici, která pak letěla pod názvem Sputnik 3. Plánovali let člověka na rok 64, když začínali, tak zjistili, že to má obrovský propagandistický a technický význam, tak to urychlili. A let družice s fotoaparátem připravovali na rok 1970. Za 14 let, času dost, jaký to má význam, prosím vás, špioni na zemi, špioni v letadlech, ti nám dodají výsledky. Tenkrát byl hlavním konstruktorem Sovětského svazu Sergej Pavlovič Korolev, který byl velmi, velmi prozíravým člověkem. A on byl oportunista, ale zároveň byl chytrý konstruktor a chytrý manažer, který rozjel ten projekt špionážního satelitu a zároveň pilotované družice jako jednu jedinou věc. Vymyslel univerzální konstrukci kosmické lodi, kdy vlastně tady je servisní modul, tady je přetlaková hermetizovaná kabina a do té kabiny můžete buď posadit člověka, anebo tam můžete umístit několik fotografických kamer. Obrovská výhoda je v tom, že to prostředí bylo hermetizované. Američané s tím hrozně bojovali. Jejich družice byly nehermetizované, to znamená, že byly vystavené působení vákua. A ono to není tak jednoduché z technického hlediska. Vemte si různé gumové součástky, různé vazelíny, protože tam máte mechanické prvky, že různé olejčky. To se vám ve vákuu strašně, strašně rádo odpařuje, prosím. Sověti s tím problém neměli. Pěkně tu kameru měli v připokojové teplotě. Na druhé straně ta kamera byla extrémně citlivá, tu, kterou vyvinuli. Pak byla velmi úspěšná, k tomu se ještě dostaneme. Byla extrémně citlivá, nesnesla její optická soustava změnu teploty větší než o 1 stupeň Celsia. To nebylo vůbec jednoduché, to kosmickou loď tenkrát utemperovat plus minus 1 stupeň Celsia. A pozor, změna teploty nesměla být větší než 0,1 stupně za hodinu. No ale výhoda byla, že když se začala vyvíjet pilotovaná loď v roce 58, tak zároveň na půl plynu jela i zpravodajská družice. V roce 59 došlo ke změně priorit, že? To je takový, tři veteráni lijeme kulky, lijeme písmenka. Takže ubral se plyn z pilotované lodi, ale přidala se zpravodajská družice. Furt jste dělali na tom jednom hardwareu, prosím vás. V roce 1960 došlo opět ke změně. Zpravodajská družice šla na druhou kolej a prioritu dostala pilotovaná loď, která taky tyhle ty interní závody vyhrála s Jurijem Gagarinem v dubnu roku 1961. Chytře to tenkrát Korolev udělal. Tady vidíte, kosmonaut se katapultoval z lodi Vostok při přistávací manévru. Kamery tam zůstávaly až do okamžiku přistání, přece jenom vydrželi trošku víc a mnoho jejich komponent, náraz sice byl poměrně velký, ale mnoho jejich komponent se dalo recyklovat. Tady je start Gagarina v dubnu 61. V říjnu roku 67 odstartoval Sputnik, první družice světa a způsobila skutečnou revoluci. Nejenom, že Američané mluvili o technologickém Pearl Harboru, ale v tu chvíli už i ten nejzarytější generál odpůrce družic si musel říkat, když to lítá nad Amerikou, když to lítá nad Sovětským svazem, to by bylo hezký mít tam kameru. A vidět jim doslova a do písmene do kuchyně. Najednou, když družici viděli, jak si beztrestně přelítá nad jejich územím, tak jim došel ten obrovský potenciál. No a ve stejné době zhruba došlo k prozrazení projektu, který dělala firma Lockheed. Firma Lockheed pracovala na projektu VS-117. To byla ta špionážní družice, jak jsem říkal, za 7 let ji nachystejte a uvidíme, co z toho bude. A protože Amerika důsledně trvala na tom, že její kosmický program je mírový, tak nemohla vyvíjet vojenskou družici a protože se to dostalo do novin, tak program byl oficiálně zrušen. Kde pak zrušen? Byl přejmenován, předělán. Přešel do jiného režimu, přešel do programu pod název Korona a pak ho dostala do výjimku NASA. Zase, aby to bylo jednodušší, prosím. Pod názvem Discoverer ho realizovala NASA. Jejím partnerem ale bylo americké letectvo, které ovšem zastupovalo CIA, což byl skutečný zadavatel celého projektu.
V té době nás zřídil, jak už jsem mluvil o technologickém Pearl Harboru, tak prezident Eisenhower zřídil funkci vědeckého poradce. Tím se u něho stal jistý James Killian, velký zastánce zpravodajských a průzkumných družic. Mělo to okamžitý efekt, ten projekt okamžitě dostal trojnásobné zvýšení rozpočtu oproti těm předchozím hubeným letům. Najednou se na něm mohlo pracovat na plný výkon. A teď pozor, jak schováte u špionážního satelitu skutečné určení? Jak chcete těm vědcům z NASA namluvit, že nepracují na špionážní družici, ale že pracují na něčem úplně jiném? No tak se řešilo, že se zkouší návrat ze vesmíru. Znovu podotýkám, komise RAND jako jeden z největších problémů stanovila, jak dostat, ne jak ty snímky získat, ale jak je dostat na Zemi. Tenkrát to nešlo jinak. Elektronika mizerná, co si bude vykládat. Takže se plánovalo, že by přistávali v návratových pouzdrech na fotografované filmy. K tomu se ještě dneska několikrát dostaneme. Takže se zkouší návrat z vesmíru, což je strašně důležité třeba pro pilotovanou loď. Návrat z vesmíru kapsle o hmotnosti 38 kg. To musí být hodně malý kosmonauti, že? No a že se zkouší systémy teda zajištění životních podmínek. Že tam žádný nejsou. Armáda byla přinucena vyrobit tu krabici, kterou dotyčný pán drží v ruce, tam vidíte myši. Takže vytvořili takzvaný box života. Krabici, která měla ty myši po několik dní udržet při životě, byla prostě hermetizovaná, že měli tam nějaký žrádílko, trošičku nějakou navlhčenou vodu, měli tam nějaký systém cirkulace vzduchu, jen úplně jednoduchý systém a tohle to přikládali do každé té špionážní kapsle, téměř do každé. Vědci v NASA se nakonec s tímhletím spokojili, dobře, posíláme kapsly, zkoumáme systémy zajištění životních podmínek, i když k tomu měli výhrady, ale jak to tak v demokratické společnosti bývá, ptali se nejenom vlastní lidé, ptali se i novináři, proč ten projekt Discoverer míří na polární oběžnou dráhu. Polární oběžná dráha, to ještě tenkrát moc nikdo netušil, je dokonalá z hlediska získávání zpravodajských snímků. Ta družice vlastně přelétá na každém obletu Země nad severním i jižním pólem. Představte si, že létá po takové obruči a zeměkoule se pod ní vesele otáčí. To znamená, že vy postupně přeletíte úplně nad všemi oblastmi Země. Pro vojáky perfektní dráha. Pro vědce za trest. Protože tahle ta dráha, nebo raketa, která míří na tuto dráhu, má zhruba o šestinu nižší nosnost, než když letí na normální dráhu východním směrem. Tak novináři se ptali, proč lítáte na polární dráhu, když tam letíte s myšima a tak dále. No museli se tenkrát hodně, hodně kroutit. Mimochodem uvádí se, že skutečný smysl a cíl celého projektu Discoverer znali jenom 4 lidé. Protože třeba špionážní kamera se chystala úplně zvlášť a ti lidi vůbec netušili, že pracují na kosmické technice. Měli divné zadání, kterému nerozuměli, no ale tak dobře, vojenští kontraktoři jsou zvyklí se neptat. Tady se díváte na takový ten pajšl družice Discoverer. Ne takový ten obal, co známe. Tady se díváte na její snímkovací systém. Kamerový systém a ten popruh nahoře je film, který vede do návratové kapsle, ve kterým vesele vegetuje ta spartička myší. Film měl šířku 7 cm, délku 1000 metrů, 1 kilometr a byl schopný pojmout 1430 snímků. Ty snímky zachytávaly oblasti, zase podle toho, jak vysoko byla od Země ta družice, typicky nějakých 200 až 500 kilometrů, prostě ta nízká oběžná dráha, takže ten snímek měl, každý ten snímek zachytával oblast 15x200 až 40x575 kilometrů. To je velmi slušná oblast. Jak říkám, rozlišení bylo asi 30 metrů. Ve stejné době armáda rozjela, protože jí se střelili v květnu roku 1961 U-2 nad Sovětským svazem, že s Garym Powersem, tak rozjela projekt Samos. To byl projekt, který měl řešit problém přenosu snímků z oběžné dráhy na Zemi. Už ne nepohodlným házením pouzdra do atmosféry, které pak někdo někde možná při troši štěstí najde, ale pomocí televizní kamery.
Nakonec letělo 12 družic Samos oficiálně. To byl program, který sbíral meteorologická data, to se ještě nějak dalo snést. Vtipné je to, že když americká armáda tenhle program rozjela, tak vybrala náhodně název řeckého ostrova jako krycí jméno, aby to nebylo možné s čímkoliv spojit. Samos. No jo, jenomže pak v té zpravodajské komunitě se zjistilo, nebo se tomu začalo říkat Satellite and Missile Observation System. Družicový a raketový pozorovací systém. Jo, což krycí jméno teda v tomto případě opravdu netrefili. Jak jsem říkal, sundali Garyho Powerse, začal být velký zájem o špionážní družice. Už bylo jasné, že ta U2, byť má dostup 27 kilometrů, není tak bezpečná. Navíc druhý podobný incident si Amerika už nemohla dovolit. Najednou byly družice nejpřijatelnějším prostředkem a přišli na milost. Tady vidíte vlastně způsob přistávání. Znovu, pořídit snímek není problém. Dáte na oběžnou dráhu nějaký teleskop, nějakou silnou kameru, dáte tam kilometrový film, jak jste viděli, že? A jak ho dostanete dolů? To nikdo tenkrát neuměl. Takže družice se zorientovala, roztočila se, zapnula brzdící motor tady toho svého pouzdra, odhodila brzdící motor, proletěla atmosférou, snášela se na padáku a ve výšce 5 kilometrů čekalo několik letounů s hrazdou, protože přistávali vždycky nad nějakou odlehlou oblastí a nechtěli riskovat, že to padne do rukou třeba, nebo že to přistane někde i na americkém území, až to někdo chytne. Čekalo tam několik letounů s hrazdou a chytali ve vzduchu. Tady vidíte záběry z testů. Tenhle ten způsob provazovali u družic první generace Discoverer, nebo u těch prvních družic několika prvních generací, až do roku 72, kdy zjistili, že v té oblasti přistání nejsou sami. Nebyla tam jenom americká letadla s hrazdou, ale bylo tam vždy několik sovětských ponorek, které trpělivě čekaly na to, co propadne na hladinu oceánu. A toho se toužili zmocnit. Američané pak vymysleli nebo začali používat od, nevím, jestli 6., 8., 10. družice téhle řady, o nich vypustili desítky, za chvíli si ukážeme, začali používat takový zajímavý fígl. Ta družice, když dosedla na hladinu oceánu, tak měla malou zátku ze soli. A ta zátka se postupně během několika hodin rozpustila a oni doufali prostě, že když ji nenajdou, oni taky nenajdou ani Rusové a pouzdro se potopilo na dno oceánu. Několik těch pouzder, je nám to jasný, že v tom obrovském kvantu těch družicech chrlili desítky a desítky, startovali téměř každý měsíc, takže v tom obrovském kvantu sem tam nějaká družice selhala. Do dneška není jasné, ke kolika z nich se Sověti dostali, ale dostali se k několika. Syn bývalého premiéra Chruščova vzpomínal ve svých pamětech, že jednu dokázali zachytit, potom existuje příběh, který je zase nepotvrzený, ale vykládá se, je hrozně hezký, že jednu z těch družic někde v širých kazašských stepích nebo někde v ruských stepích našel nějaký Ivan Ivanovič, absolvent školy života se sekerou. Nevěděl, co to je, ale věděl, že je to zajímavé, tak ji otevřel odborně. Našel tam pruh čehosi dlouhý kilometr, tak nevěděl, co s tím, tak to použil a omotal tím svoji kadibudku, jo, aby mu v širých kazašských stepích nefičelo. Ale traduje se, že několik těch družic Rusové opravdu zachytili, že z nich ten film použili a mimo jiného použili, protože sami nedokázali takhle kvalitní film udělat. A že ho použili mimo jiné na sondě Luna 3, která jako první v historii nafotografovala odvrácenou stranu měsíce. Takže to byl historický sovětský úspěch na americký materiál Kodak. Prosím vás, tohle to bylo v době studené války na obě dvě strany stejné. To není prostě, že bych šil na jednu stranu. Vezměte si letadla Blackbird, SR-71, byly z titanu. Kdo je největší výrobce nebo producent titanu na světě? Sovětský svaz nebo dnes Rusko? Jak chcete získat pro americký špionážní a vojenský letadla tisíce tun titanu? Dobrý den, byli byste prosím tak laskaví, my to rádi zaplatíme. No, nefungovalo to tak tenkrát. Takže se titan nakupoval přes nastrčené firmy na celém světě jako dentistický materiál, protože zubařské různé protézy a nástroje se vyráběly z titanu.
To byla spotřeba. První družice Discoverer, těch pokusů neúspěšných, znovu už jsem to říkal, byla hromada. Prvních 12 selhávalo. Havárie raket, nepovedlo se navedení na oběžnou dráhu, nepodařilo se najít pouzdro Američanům. První družice úspěšně letěla v srpnu roku 1960. Byla bez myší a bez fotografické kamery. Ale byl to obrovský úspěch, protože na palubě téhle družice byla americká vlajka a bylo to vlastně prezentováno jako první úspěšný návrat družice z oběžné dráhy. No a ještě ten týž měsíc letěla Discoverer 14 opět úspěšně a ten přivezl, přátelé, první porci filmu. Američtí zpravodajové byli nadšení. Američtí novináři byli taky nadšení. The New York Times na titulní stránce napsal úvodník. To je úžasný. My dokážeme vrátit z vesmíru cokoliv. Co kdyby tam vojáci poslali špionážní kameru? No to bylo radosti na starém Bělejdle. Přátelé, první Discoverer, který přivezl zásilku z vesmíru. 1432 záběrů, pokrývajících 5,7 milionů kilometrů čtverečních. Pětina Sovětského svazu a jeho satelitů. Tady vidíte zhruba to pokrytí. Znovu opakuju, ono se to nedalo nějak naprogramovat, prostě teď to pust, takže to jelo tupě. Jo? Vždycky tam měl nějaký časový úsek, kdy se ta kamera zapínala. No a děj se vůle boží. Protože polovina těch snímků byla znehodnocena samozřejmě oblačností nebo jinými nepříjemnými vlivy, ale ta druhá polovina to byl poklad. Tohle je třeba jeden z objevů právě z té první mise Discoverer 14 v srpnu roku 1960. Američané našli, kromě toho, že na těch snímcích měli možnost prohlédnout si 64 sovětských letišť vojenských, o většině z nich tušili, ale našli například tohleto letiště. Zase ten snímek neodpovídá dnešním standardům, ale dívejme se na to očima tehdejší optiky. Oni prostě nic lepšího neměli, to byl poklad. Tohle je letiště se strategickými bombardéry s atomovými zbraněmi, které bylo na Šmitově mysu pouhých 600 kilometrů od Aljašky. Co to pro bombardér je, že? A o tomhle letiště Američané neměli ani tušení. Další snímky. Kolem měst, továren, odhalili spoustu protiletadlových postavení. Celkem 26 protiletadlových postavení. To bylo taky důležité tohleto vidět. Tady vidíte protiletadlové postavení u Čeljabinsku. Zase, prosím, našemu netrénovanému oku, a to si dneska ukážeme ještě několikrát, to nic moc neřekne. Prostě je tam nějaká ohrada. Ale lidi, kteří na to jsou cvičení, kteří mají možnost srovnávacích snímků, jsou schopni číst ze stínu, jsou schopni číst z různých nepřímých náznaků, třeba i tvaru nebo šířky cest, tak pro ně tyhle ty informace mají opravdu cenu zlata. Tady tahle ta první generace a druhá družický Discoverer, potom pod názvem Keyhole, klíčová dírka, letala v letech 59 až 72. Vidíte, že těch startů opravdu byly mraky. 10, 10, 6, 26, 52, 17 a úspěšných záchran 1, 4, 5, 20, 94. Jak to? 52 družice a 94 záchran. Největší problém byl dostat zpátky na zemi ty filmy. Takže začali používat dvě návratová pouzdra. Jenom zase pro představu, tady několik snímků z té doby, co se podařilo získat. Prosím, já jsem je často zmenšoval tady pro účely tahle prezentace. Platí o všech možných záběrech, které se mi povedlo získat. Takže třeba tuhletu prezentaci berte jenom jako návod, co se dá dohledat a prohlédněte si detaily. Tohle je snímek, který byl desítky let tajný. Prosím, to je jedno z nejpřísnějších tajemství všech zemí. Ať je to, dobře, Izrael, Rusko, Spojené státy, jaké rozlišení mají jejich družice. A pozor, zase, to rozlišení není to nejvyšší božstvo. Všichni berou, vidíte centimetrové detaily, vidíte půl centimetrové detaily, frčky na náramenicích vojáka, to není všechno. Potřebujete mít taky četnost přeletu. Za jak dlouho dokážete ty snímky zopakovat, třeba té jedné oblasti, co se tam změnilo. Potřebujete mít taky infrastrukturu pro předání těch snímků na zemi. Pro jejich zpracování. K čemu je vám to, když vyfotíte Brno s rozlišením jednoho centimetru, jednocentimetrových detailů, když to nejste schopni zpracovat? V tom nejvyšším rozlišení se dělají jenom vybrané oblasti. A
Takže potřebujete mít veškerou tu infrastrukturu. Pak musíte mít lidi, kteří s nimi umí pracovat. A proto třeba se dělali takovéhle záběry, kdy Američané pomocí svých vlastních špionážních družic fotografovali vlastní území. Vys Washington, střed Washington. Proč? Srovnávání. Fotografovali svoje vlastní vojenské základny. Fotografovali svoje uměle připravené objekty po Spojených státech, aby viděli, jaké to vrhá stíny. Jak je to vidět, za jakých podmínek. A na základě toho pak odvozovali to, co vidí v Sovětském svazu nebo jinde. 1966. Čínská poušť, Lop Nur. Odhalili tam tuhletu věc. Podle stínů, podle budov a tak dál usoudili, že ta věž uprostřed je vysoká 90 metrů a podle konstrukcí okolo usoudili, že Čína chystá jaderný test. Čínská lidová republika se tím samozřejmě nechlubila a analytici měli pravdu. Tady je pak další záběr, Ground Zero, místo výbuchu, po explozi první čínské atomové bomby. Až tady vidíte ten význam, když víte, kam se podívat a víte, co tam hledat, pro většinu z nás by tohle byl prostě nějaký věž, nějaký stožár, kdo ví, co to je. Ale když víte, umíte, máte trénované oko a dokážete zase posoudit i tu infrastrukturu okolo, vidíte toho hodně. Tenhle snímek, pořízený 26. září 67, nic se ten den nestalo významného, nepátrejte v paměti, v Jordánsku ukazuje jednu věc, osobní, prosím, proč mám tak rád kosmonautiku. V kosmonautice se promítají všechny obory. To je neuvěřitelný obor, tam najdete úplně všechno. Samozřejmě fyzika, matematika, chemie, že? Dokáže se představit na kosmické stanici nějaká sociologie, všechno možný. Tady vidíte archeologii. Na družicových snímcích se podařilo odhalit v Jordánsku starou římskou pevnost, a nevím, jestli 2 nebo 3 tisíce let starou, zase tak velký archeolog nejsem, o které do té doby ani Jordánci netušili. Prostě to byly jen nějaké pahorky v poušti a až tady se ukázalo, že je to stará římská pevnost a tady se ještě ukázaly 2 řady domů, ale ty už zase byly známé, z doby Osmanské říše, někdy z počátku 20. století. Vidíte, že ty snímky opravdu se dají číst různým způsobem. Jak je možné, že v té době, když Američané vysílali ty desítky satelitů na oběžnou dráhu a fotografovali s velkým rozlišením, víš, třeba ten krásný Washington, oni se postupně dostali tady u těchto družic na nějaké třeba 5-3 metrové detaily, tak i lépe. U těch fotografických dokonce šli až na nějakých 20-30 centimetrů. Jak je možné, že nezaregistrovali pohyb sovětských vojsk na napadení Československa v srpnu 68? Problém, velký problém byl v těch návratových pouzdrech. Uvědomte si, vy jste fotografovali 10 dní ten pás, třeba 5, 8, 10 dní zpravidla, pak jste ho poslali na zemi, pak jste ho vyvolali a koukali jste se do minulosti. Koukali jste se na to, co se stalo před 10 dny. Takže jedna družice odstartovala tuším 7. srpna 68. Někdy kolem 19. poslala na zemi svoje první pouzdro, měla 2 pouzdra. Na tom první pouzdře bylo vidět množství vojenské techniky kolem našich hranic, dokonce i označených tím invazním Včkem. No ale když už přistáhlo to druhé pouzdro na konci srpna, tak bylo po všem. Tohle byla jedna z velkých nevýhod družic, které nedokázaly vysílat v reálném čase. Jenže zase v těch 60. letech to nešlo, že, z tehdejší technologií. Další družicový zajímavý snímek z roku 69. Díváte se na jedno z nejpřísněji střežených tajemství Sovětského svazu. Na raketu N1. Tohle to je 107 metrů vysoká raketa, já vím, že tady z tohohle úhlu nevypadá, která měla dostat sovětské kosmonauty na měsíc. Tady vidíte už na odtajněných záběrech. Celkem 4x se v roce 69 až 72 pokusila o start, celkem 4x havarovala. Tady vidíte, to jsou 2 rampy pro tu raketu a tahle je hodně ohořelá a poškozená. To je právě po jedné z těch havárií, tuším, že to bylo v červenci 69. Mimochodem, uvádí se, že právě zásluhou zpravodajských družic nevznikla třetí světová válka. Já nevím, jestli to není zbytečné přeceňování, na druhé straně ty družice na to měly obrovskou zásluhu.
vy jste nevěděli, co o vás ví ta druhá strana. Jak moc a jak daleko a jak hluboko vám vidí nejen do karet, ale i do toho balíčku karet. Ty družice nabídly úplně jiné možnosti prostě. A znovu, není to jenom o obrázcích. Elektronický odposlech. A nejde jenom o to, co odposlechnete, ten obsah, ale i formu, na jakých frekvencích komunikujete. Odkud, kam ta komunikace vede. To znamená, kde máte řídící střediska, kde máte velitelství, kde máte vojenské třeba atomové zbraně. Tohle všechno, aniž byste rozkódovali obsah komunikace, dokážete jenom z té komunikace vyčíst. Potom nastoupili družice KH8, KH9 v letech, až letadle tady až do roku 84-86. Ty, jak vidíte, tak měli tu zvláštní věc, že už měli 4 návratová pouzdra. To byly kolosy a jak říkám, tady se uváděla teoretická... Určitě. A typicky v obliče. Tak. Je to lepší? Sobě? Tak, už se slyším. Takže tyhle ty družice letaly vlastně až do roku 86 se 4 návratovými pouzdry. Mezitím Američané pracovali na projektu Manned Orbiting Laboratory, KH-10. To měla být strašně zvláštní zpravodajská družice. Družice, která měla létat s posádkou, s dvoučlennou posádkou dvou astronautů, kteří měli vlastně obsluhovat tu špionážní aparaturu. A tím se zase dostáváme ze strašně zajímavé věci. Trénované oko trénovaného člověka vidí věci jinak než ten robot, který prostě jede a fotografuje, jede a fotografuje. Zároveň to byl projekt, který zničil sám sebe, protože ten obrovský rozvoj elektroniky v 60. letech minulého století vedl k tomu, že zatímco se dlouho počítalo právě s tím, že na palubách špionážních družic budou i lidé, právě proto, aby vybírali správné cíle a obsluhovali přístroje, tak ten rozvoj elektroniky a automatizace vedl k tomu, že najednou tam člověk stal zbytečným. Manned Orbiting Laboratory, jediný zkušební start bez posádky na podzim roku 66, v červnu roku 69, pak byl ten celý projekt zrušený. Sověti šli podobnou cestou. Prosím, znovu uvažovali o tom, že ty špionážní družice budou mít lidskou obsluhu. V 60. letech se počítalo s tím, že ročně odstartuje 50 pilotovaných lodí Sojuz. Drtivá většina právě s vojenskými úkoly. Nakonec Sověti tu svoji vojenskou stanici do vesmíru dokonce dostali pod názvem Almaz, Diamant, aby se zakryl její vojenský jakýsi smysl a význam, tak létala v té klasické civilní řadě Salyut 2, Salyut 3, Salyut, pod označením Salyut 2, Salyut 3, Salyut 5, ale pozor, už tenkrát na západě věděli, že se jedná o vojenský projekt. Proč? Protože vysílala na frekvencích jiných než ty civilní stanice, a to na frekvencích, které běžně používala pro komunikaci armáda. A jsme zase u toho. I tohle to je elektronický průzkum. Nejenom to, co řeknete, ale jak to řeknete, odkud to řeknete a podobně. Vraťme se zpátky ke Korolevově špionážním družicím, k družicím Zenit, které vlastně vycházely z lodí Vostok, ve kterých letěl Gagarin. Měli možnost v tom svém hermetizovaném prostředí tam umístit dvě kamery. Jedna nafotografovala 500 snímků na film o rozměru 18x18 cm, druhá 1500 snímků na film, nebo každé políčko mělo 30x30 cm. První družice Zenit havarovala v prosinci 61, ale druhá v dubnu 62 přinesla nafotografovaných 10 milionů kilometrů čtverečních území Spojených států a jeho spojenců, a generálové byli štěstím bez sebe. Počítalo se s rozlišením 30-metrových detailů a ta družice přivezla snímky s rozlišením 5 až 7-metrových detailů. Úžasný výkon na tu dobu, na rok 62, opravdu nezbývá než smeknout. Prosím vás, protože Sověti tu techniku přece jenom nemají na takové a neměli nikdy na takové úrovni, byť to třeba často vypadalo, tak používali tady tyhle ty družice typu Zenit, vlastně Gagarinovu kabinu, že, když se to vezme, používali až do roku 94. Vypustili jich víc než 500, protože
každá mohla být na oběžné dráze tak těch 8 až 15 dnů. To byla typická mise. A hned jí střídala další. Vrátila se z filmy a hned letěla další. Takže oni to opravdu sekali, jak se říká, jak Baťa cvičky. Pak Rusové začali vyvíjet vlastní zpravodajské družice, už ustoupili od těch filmů, že taky přešli na tu elektroniku, byť v té elektronice nikdy nebyli tak silní. Družice Arax, které letěly, byly vyrobené 3, opravdu špičkové elektronické družice, optoelektronické, letěly v roce 1997, 2002 a na vypuštění té třetí nezbyly peníze, tak ta zůstala navždy na zemi. Tady to už byla družice, která měla rozlišení 2metrových detailů. Nyní pracují od roku 2014 na vývoji družic Razdan, což má být vlastně vyrovnání se americkým technologiím ze 70. let, která má mít rozlišení opravdu 5 až 7 cm. První měla letět v roce 2019, druhá 22, třetí 24, dosud není na oběžné dráze ani jedna. Znovu opakuji, to Rusko v té elektronice přece jenom dohání to třeba v optice. Optické systémy má velmi kvalitní, ale v té elektronice ne. Abychom si udělali představu o ruských rozlišovacích schopnostech, tohle je ta Gagarin startovací rampa, jak jsme si ukazovali záběr z U-2 z letounu. Loni 12. dubna, kdy bylo 60. výročí letu Jurije Alexejeviče Gagarina, tak tam pracovníci kosmodromu Baikonur nastoupili do řady a udělali takový velký živý nápis "Pajechali, jedeme", to vykřikl Gagarin, že, do hmotu startujících motorů své rakety. A ten snímek, to, co jste teďka viděli, tak bylo vlastně vyfoceno nějakým dronem přímo na kosmodromu a ten snímek potom pořídili zároveň z oběžné dráhy pomocí družice Resurs F. Takže tady to pajechali, vidíte, přímo vyfocené z oběžné dráhy, ještě jednou. Což nám zase nabídlo taky představu o tom, jakou mají ruské družice, ale civilní, prosím, rozlišení. Znovu si připomeňme ten legendární snímek U-2, z letounu U-2, pro který piloti riskovali život. V roce 2015 jsme měli vzácnou možnost prohlédnout si ruské vojenské špionážní snímky z oběžné dráhy, kdy Rusko obviněvalo Turecko, že nakupuje ze Sýrie od Islámského státu ropu a tím vlastně podporuje Islámský stát. Že ty informace nebyly úplně tak pravdivé, to je jedno, ale podívejte se spíš na ty družicové záběry. No a zároveň obvinili Turecko, že jim sestřelilo letadlo, ale pak se ukázalo, že ty záběry byly vyfocené o 500 kilometrů vedle, než spadlo to letadlo. A to Rusům nevadí. Tady vidíte vzácný snímek právě ze syrské pouště. 550 benzovozov, čili benzínových cisteren, 550 nákladáků, celkem na těch družicových záběrech tenkrát Rusové napočítali 1800 cisteren, které vozily ze Sýrie do Turecka ropu. Tady vidíte další kolony, vyštosované, že dlouhé, 380 cisteren, 18. října roku 2015. V 70. letech Američané vyvinuli geniální věc, družici KH-11, družici Krystal. Ta vlastně její nové generace od té doby nemá nic lepšího. Mírně se to zlepšuje, ale letá to do dneška. Je to vlastně družice, která pak posloužila jako základ Hubbleovu kosmickému teleskopu. Má to rozlišení 5 až 7 cm detailů a přesto se, prosím, nejde dostat. Proto od těch 70. let, už 50 let v podstatě to nezlepšují. Pracují na těch dalších věcech, jak jsem říkal. To znamená zpracování snímku, rozpoznávání, předávání dat, nějaké historické řady, interpretace těch snímků. To, že máte v obrázek a něco tam nevidíte, tak je špatně, že? Takže v těch ostatních věcech typu předávání snímku se neskutečně zlepšili. Jak už jsem říkal, Hubbleův teleskop v podstatě je upravená družice tohoto typu, akorát se nekouká dolů, ale nahoru, že? Mimochodem, před několika lety americká armáda věnovala 2 nepoužité družice KH-11 s tou optikou ze 70. let, to znamená s tou starou optikou, tak věnovala NASA a NASA z nich udělá astronomické observatoře, které se zase nebudou koukat dolů, ale nahoru. Jednou z nich bude Nancy Roman Space Telescope, kosmický teleskop Nancy Romanové. Ta dáma je astronomka, nebo byla astronomka a byla označována za matku Hubbleova kosmického teleskopu. Abychom si udělali představu, co na těch družicích KH, nebo co ty družice KH-11 zvládly, v roce 1984 se v americkém časopise Aviation Week, letecký týden, oni tomu teda vždycky přezdívali, protože měl velmi dobré kontakty do zákulisí a často zveřejňoval zákulisní informace, tak tomu přezdívali Aviation Leak, letecký únik.
objevili právě přísně utajované snímky ze špionážních satelitů. To největší tajemství, co můžete mít. Tady vidíte, se díváte na ruské loděnice, kde právě probíhá stavba letadlové lodi třídy Kyjev. No a tady ještě jeden snímek, ponorka atomová třídy Tajfun. Tenkrát na to, kdo si za to, že ty snímky vynesl, tak byl odsouzený tuším na 30 let, že to bylo opravdu prozrazení. No ale zase ty družice KH-11 jako první zaregistrovali úplně nové stíhačky nebo bitevní letoun SU-27 a stíhačku MiG-29. Tohle je vlastně možná historicky úplně první snímek MiG-29 v době, kdy to byla úplně čerstvá novinka. No a zatím poslední lík, únik způsobil Donald Trump, když tady prezentoval havárii iránské kosmické rakety na iránském kosmodromu a zveřejnil snímek, který opravdu je do nejmenších detailů a ukazuje zřejmě si současné možnosti amerických zpravodajských družic. V roce 1986 se změnila situace, a to je velice důležité, ve způsobu, kdo s těmi družicovými snímky nakládá a může nakládat. Francie vypustila do vesmíru družici Spot. Družici, která jako první satelitní snímky začala nabízet na volném trhu. Kdokoliv chtěl a potřeboval, tak si mohl koupit satelitní snímek. Samozřejmě byla na to pravidla, protože zase jste tady měli spoustu nastržených zubařů po celém světě, že? Kteří potřebovali snímky zrovna té sousední země a tak dál. Takže Francie udělala přísná pravidla, ale bylo to něco neuvěřitelného. Najednou ty snímky bylo možné koupit. Otevřel se trh. Nelibě to nesla Amerika, nelibě to nesl Sovětský svaz, protože to bylo do té doby jejich hájemství. My máme špionážní družice. Dobře, udělejte si špionážní družice, ale neprodávejte je na tržnici. Bylo to v únoru 86, co družice Spot odstartovala a hned v květnu se vyznamenala v dobrém slova smyslu, že se 26. dubna roku 86 v elektrárně v Černobylu něco stalo. Víme. Ale tenkrát to Sověti tajili, že? Radioaktivní mrak, který se objevil nad Evropou, tak nikdo netušil, odkud je. Podařilo se ho tak nějak lokalizovat, ale pořád se zapíralo, že? Zapíralo. Až do okamžiku, kdy 6. května 86 družice Spot pořídila fotografii černobylské atomové elektrárny. Detail, a ještě větší detail, jezero Pripyat. A zhruba tady je poškozený čtvrtý reaktor. Znovu, pro naše netrénované oko je to prostě zase obyčejný snímek, ale ve chvíli, kdy máte srovnávací fotografii elektrárny z dřívejška, a kdy vidíte a dokážete přičíst, že i těch pár tmavých bodů tam prostě nepatří, že tam k něčemu došlo. Rozlišení těch barevných snímků je asi 20 metrů plus minus. Tak víte, že ten problém, jak se říká, odkud vítr vane, tak vítr vane z Černobylu, že? Takže tohleto byl krásný důkaz smyslu té družicové, těch družicových snímků, družicového zpravodajství. V roce 2000 se na oběžnou dráhu dostala družice Iconos 2. To byla americká soukromá družice, která vzbořila další bariéru. Družice, která měla rozlišení pod půl metru. Neuvěřitelné detaily. Taky potom dokázala třeba v září roku 2001 vyfotografovat útok na dvojčata na World Trade Center v New Yorku. No a aby jsme si udělali představu, přátelé, to, co dřív se dělalo s družicemi hmotnosti 12-15 tun, firma Planet Labs má družice řady Flock, teď už má novější, to jsou CubeSaty, jestli jste o nich někdy něco slyšeli. CubeSat jsou vlastně krychličkové družice, které se skládají z krychlí o rozměru 10x10x10 cm. Prostě opravdu jeden decimetr krychlový. Tady tahle ta družice se skládá ze tří vlastně jednotek, to znamená 10x10x30 cm. Tady tahle ta družice váží 4 kg. Na výrobu je levná. Jedna stojí určitě pod milion dolarů, možná jednotky set tisíc dolarů. To je jak krabice od bot. Teď to má 30 cm, 10x10 cm. A tahle ta krabice od bot dokáže z oběžné dráhy fotit se 3 až 5 metrovým rozlišením. 3 až 5 metrů. A taky je sekáte ve velkým.
Firma Planet Labs jich provozuje 200. Jenom letos v lednu jich vypustila 48 na raketě Falcon 9. Podívejte se na to, to je jak v Kauflandu. Jo, to, jako, vezmu vozek, naložím ho plný družic a jedu. A zase, prosím vás, to je strašně důležitá věc, četnost přeletu. K čemu je vám družice, která vám nad cílem přeletí jednou za 2 týdny? Vys invaze do Československa v srpnu 68. Když máte 200 družic, tak se vlastně dostanete a rozmístíte je kolem země, tak se prosím dostanete na frekvenci přeletů každých 8 minut. To už je online film. Tady vidíte třeba, některé z těch družic byly vypuštěny raketou Falcon 9, jiné byly vychrlené doslova do písmene z paluby Mezinárodní kosmické stanice. To rozlišení. To je nejčastější otázka. Já už jsem tady několikrát zdůraznil, že to není ten hlavní faktor, není to hlavní božstvo, jaké ta družice má rozlišení, ale že hraje roli i ta spousta dalších faktorů. Ale technologicky jsme se dostali na ten skleněný strop. Tady vidíte leštění zrcadla Hubbleova kosmického teleskopu. Kdybyste se stejnou pečlivostí vyleštili povrch Evropy, tak největší kopec by měl 25 mm. Takže už někdy v 70. letech jsme se dostali na takovouhle neuvěřitelnou přesnost a ta technika prostě postoupila dál, ale už nemá smysl to dále zlepšovat, protože existuje jev zvaný difrakce, což je vlastně rozptyl v atmosféře. Atmosféra zhoršuje, velmi výrazně zhoršuje ty vlastnosti snímků, takže se nelze kvůli hustým vrstvám atmosféry, ta spodní vrstva je nejhorší. Tady asi ten nejspodnější kilometr v atmosféře vám kvalitu snímku zhorší asi o 1,5 nebo 1,3 cm přesně. Pak to, jak atmosféra řídne, tak to je samozřejmě k lepšímu, ale každopádně ta atmosféra sundá kvalitu snímku asi o 5 cm. Prostě těch posledních 5 cm neuděláte. Proto je absurdní, že třeba na Marsu, tady se díváte na rover Perseverance, který tam přistál, tak jsme schopni prakticky pořizovat lepší záběry. Tady rover a tady jsou oblasti, které odfoukl svým přistávacím systémem Skycrane, tak na Marsu, který má výrazně řidší atmosféru, který začíná vlastně u té pozemské jakoby na 30 kilometrech, tak jsme schopni dělat kvalitnější záběry. Ale pozor, to neznamená, že těch 5 cm je konečná hranice. Technicky ano. A teď si představte. Dokážete nasekat snímky z různých úhlů pohledu nebo několik snímků po sobě. A už je skládáte a už je zpracováváte. A tam už zase s tím nastupují různí softwaroví kouzelníci, kteří z toho dokáží vyždímat mnohem větší rozlišení. Je samozřejmě otázka, kde ta kouzelnická hranice leží, kde už je to domýšlení a kde je to reálný snímek, ale 5 cm je prostě fyzikální hranice, se kterou v pozemské atmosféře nehneme. Pak se můžeme dostat zase třeba na 2 cm, na 3, věřím, že ano, ale znovu, má to vždy smysl? No a dostáváme se na tu smutnou Ukrajinu v úvozovkách. Následující družicové snímky, já jsem schválně šel, jednak jsem jich měl asi 300, nebojte se, proškrtal jsem to. Schválně jsem šel do historie, aby jsme se podívali, kdy ta invaze začala být reálně připravovaná. Nejde o to, komu kdy zrála v hlavě. A začala se chystat prokazatelně už loni na jaře. Já vím, po bitvě je každý generál, ale prosím, těch varování bylo hodně a za chvíli si ukážeme, že spousta těch varování byla brána vážně. Což je nakonec v konečném důsledku dobře. V březnu roku 2021 proběhlo v Rusku obrovské cvičení, kterého se zúčastnilo 100 000 vojáků. Bylo to největší cvičení v 21. století v Rusku vojenské. A co je strašně zvláštní, čeho si už tenkrát pozorovatelé všimli, když to cvičení končilo, tak zůstala po něm, protože bylo provedeno v blízkosti ukrajinských hranic, zůstala tam spousta odložené techniky. Vojáci se stáhli zpátky, nenechali tam úplně všechno, ale navezli tam techniku a ta už tam zůstala. Tady vidíte záběr družicový společnosti Maxar z 27. března roku 2021. Ke společnosti Maxar se ještě dostaneme. Letadla Suchoj na letišti Mozorovsk. To bylo právě součást toho cvičení. A tady vidíte 15. dubna. Cvičení proběhlo v březnu.
a na Krymu zůstala prostě vyštosovaná část vojenské techniky v dubnu 21. Několik snímků jenom zase. Kdyby tady byl trénovaný zpravodajec, tak u každé z těch fotografií může mluvit hodinu, ukazovat vám, číst mezi řádky. Rozmístění techniky, postavení té techniky, to strašně napovídá. Některé ty věci si ukážeme za chvíli. Všimněte si třeba tady nahoře polní nemocnice. Zvláštní takové ruské polní nemocnice mají takový zvláštní tvar. Nahoře je jedna, dole je druhá. Takový zvláštní stanové kříže. Ubytování vojáků, že? Podpůrné jednotky a tak dál. Jedeme dál. Tanky. Jednotka tanků na pohybu. Základna. Zase nebudu to rozebírat všechno, jenom aby jsme se orientačně podívali. Vyštosovaná technika 10. dubna loňského roku. Motorizovaný pluk, tankový pluk, samohybné houfnice, motorizovaná motostřelecká, motostřelecký pluk a tak dále. Tady vidíte, aby jsme si udělali představu, a prosím vás, tohle nejsou a nemáme k dispozici pochopitelně oficiální satelitní snímky ze Spojených států nebo z Ruska. Tohle jsou běžně dostupné komerční snímky a ještě jsem je zmenšil pro tuhle prezentaci. Tady vidíte třeba hromady vojáků ve volné formaci, čili řekněme, že ve formaci, kterou bychom nazvali rozchod. Jo? Tady tíhleti mravenečci, to jsou prostě vojáci, jestli cvičí, nebo jestli tam jenom odpočívají a tak dále. Co bylo zajímavé, zase, ty družicové snímky nám prosím neukážou všechno. Oni se ukazují takový ty atraktivní záběry. Třeba ten konvoj u Kyjeva, že? To byl prostě, to jsou nádherný záběry, že? Člověk by řekl, až umělecký. Ale prosím, na těch záběrech nevidíme všechno. Nevidíme spoustu věcí třeba ze zákulisí, protože potřebujete nějakou časovou řadu snímků. Uvedu příklad skladiště. Podle několika snímků poznáte, jestli to skladiště je plné nebo prázdné, že? Jak moc se tam naváží, jaký je tam provoz, jak je hlídané. Prázdný sklad asi nehlídáte tak důkladně, jako sklad, který máte napěchovaný zbraněmi. To jsou všechno věci, které o něčem svědčí. Každé 4 roky se koná společné vojenské cvičení Ruska a Běloruska s názvem Západ. Západ. V roce 2017 bylo použito k dopravě techniky vojenské z Ruska do Běloruska 4162 vagónů. Tohle nám prozradili taky družicové záběry. Zase nemá smysl a nikde nejsou vidět nějaké vyštosované vagóny. Loni na podzim, loni v září se uskutečnilo totéž cvičení, připomínám, každé 4 roky. Tentokrát na něho bylo použito 66 000 vagónů pro dopravu techniky, vojska, vybavení, kontejnerů a všeho možného. Drtivá většina v Bělorusku a na ruských cvičištích už zůstala. Ono to už tenkrát způsobilo nedostatek železničních vagónů v celém Rusku, prosím. Zemědělci, kteří potřebovali v souvislosti se sklizní přesunovat zemědělskou techniku, kombajny a podobně, nemohli, měli problém se zajištěním přesunu na ty velké vzdálenosti. Tohle byly určité náznaky, které se něco chystá. S dovolením pár slov o společnosti Maxar. Je to vlastně uměle vytvořená společnost, dalo by se říct, že její kořeny vedou někam do roku 76 ke kanadským firmám. Uměle, protože vlastně spojila několik různých firm, vznikla v roce 2017, čili je relativně nová, ale má velké dědictví. Je to velmi, velmi zkušená firma, která provozuje 4 zpravodajské nebo snímkovací družice, které jsou schopné poskytovat snímky s rozlišením 20 cm detailů. V letošním roce připravuje dalších 6 družic, které budou mít úplně stejné rozlišení, takže opravdu získá několik přiletů za den vybraných oblastí. Firma Maxar kromě toho vyrábí družice a mimo jiné se stala dodavatelem prvního modulu energetického a palivového modulu, on tady špatně viděl, ale jsou k němu připojené ty panely slunečních baterií, tady tohoto modulu chystané budoucí stanice Gateway, kterou mezinárodní partneři, to je Spojené státy, Kanada, Japonsko a Evropa, chystají na dráze u měsíce. Takže ta firma není
žádným žabařem a díky té své flotile zpravodajských snímkovacích družic je jedním z největších dodavatelů Pentagonu. Jak jsme si ukázali tu družici KH-11, tu prostě špičkovou, tak Pentagon je provozuje 4:1. Cena jedné KH-11 je 3 až 4 miliardy dolarů. Nemůžete jich mít 10 nebo 15. Ale jejich informace pak můžete doplňovat právě těmi komerčními satelity, takže firma Maxar má podepsaný kontrakt s Pentagonem, že Pentagon má přístup ke všem jejím snímkům za paušální poplatek 300 milionů dolarů za rok. Taková ta win-win situace pro obě dvě strany, protože Pentagon vlastně výborně doplňuje svoje snímky, ty skutečné špionážní, a firma Maxar má velmi, velmi slušný a velmi stabilní příjem, který je garantovaný od státního zdroju. Znovu, třeba ty přelety. Jakmile letos firma Maxar získá těch dalších 6 družic, které chce poslat na oběžnou dráhu, tady vidíte trajektorii Mezinárodní kosmické stanice, že? Letí a vždycky se posunuje. Já se s tebou naučím jednou. Vždycky se ta země kousek pod ní pootočí, takže si vezměte, než znovu přiletí plácnu nad Brnem, nad Prahou, tak uplyne třeba jeden den přibližně. Když těch družic máte víc, tak ta četnost těch přiletů se zvýší. Takže těch přiletů bude mít firma Maxar mnohem, mnohem více a bude moci nabídnout úplně nové služby. Tady je ta flotila těch jejich satelitů. No a za loňský rok, tohle je družicový snímek, přátelé. Komerční, prosím, ne z Pentagonu nebo od někud špionáží. Tohle je běžný komerční snímek. Za loňský rok firma Maxar zveřejnila snímky nejdůležitějších událostí loňského roku. Nebudu je tady představovat všechny, zase to si najdete snadno a jednoduše na internetu, ale jenom několik těch perliček, prosím, zase. Jaké jsou možnosti toho družicového snímkování? Komerčního, soukromého, prosím, žádná vládní špionážní družice. Satelit o hmotnosti, dobře, tohle to není krabice od bot, ale má hmotnost třeba jenom 800 kg, ale má prostě neuvěřitelné rozlišení. Takže březen a zablokovaný panamský průplav poprvé, základna Starbase v Texasu společnosti SpaceX, že, teď jsem to trefil, raketa Starship několik hodin před startem v březnu loňského roku, nezvládnutá evakuace na kábulském letišti, všimněte si, prosím, těch drobečků tady na té letišní ploše, to je prostě okamžik, kdy tam došlo k nějakému protržení zábran a vyrojili se tam Afgánci, kteří chtěli uprchnout ze země. A zase, ten snímek jsem, to jeho rozlišení jsem snížil pro potřeby téhle prezentace. Podívejte se na ty originály, to je neuvěřitelné z oběžné dráhy. Loni v listopadu Atlanta Braves asi po 36 letech získali americký titul v americkém v baseballu. Tohle je zase snímek z družice v noci, to je neskutečný. No a potom firma Maxar v tom loňském přehledu zveřejnila několik snímků právě s ruskou vojenskou technikou s upozorněním, že došlo k velmi nestandardním událostem. Zase, někomu to mohlo připadnout a připadlo, že? Co si bude vykládat jako plašení, jako zbytečný plašení. Prosím vás, nedělejte na nás bububu. Kdo si ještě před měsícem dokázal představit, že máme za humny válku, že? Takže tohle to je 18. října roku, loňského roku, Novoozerno je, a tady vidíte vlastně už se začíná štosovat obrovské kvantum vojenské techniky vlastně na polní základně a je tady připraveno místo na další. 9. listopadu 2021 oblast Jelenia, podívejte se. A zase, prosím, tohle to je vojenská technika uskladněná, za chvíli si ukážeme změny. No a Pogonovo ruské cvičiště, velké, rozsáhlé, které taky se pomaličku v loňském roce začalo plnit. Už jsem říkal, po bitvě je každý generál, ale těch varovných znamení lidí, kteří tomu rozumí, bylo spousta. Tohle je článek vydaný loni 6. prosince, který velmi přesně spoustu věcí odhadl. Tam bezpečnostní analytici uváděli, že Rusko už zhromáždilo přes 100 000 vojáků, což je asi polovina počtu, který potřebuje, nebo se kterým počítá pro invazi na Ukrajinu. Loni na začátku prosince.
2,5 měsíce před invazí. Velmi přesný odhad, Rusové nakonec shromáždili 190 tisíc vojáků. Další analytik říká, že na základě těch družicových snímků se nebojí zítřka nebo příštího týdne nebo několika týdnů, ale že za několik měsíců z toho může být velký průšvih. Bohužel se nemýlil, že? 9. února, už jsme letos v únoru, se začaly dít, no, oni se děli průběžně, prosím, zase, zveřejňují se jenom některé snímky, i z těch komerčních, člověk nemá dispozici úplně všechno, pochopitelně. 9. února se na Krymu začaly zhromažďovat, začaly objevovat nové tábory vojenské, které tam předtím nebyly. Začaly tam být rozmístěvané nové vojenské jednotky. Všimněte si. Náš starý, dobrý, známý kříž, že nemocniční zase. A vojenská jednotka se vším všudy. 10. února letošního roku na Krymu zaujali palebné pozice samohybné houfnice a dělostřelectvo. Už to není vyštosované, prosím, v těch skladech, jak je to jeden na druhým, jak nějaký kostky v krabičce, ale už zaujímají palebné pozice. 10. února na Krymu další zaznamenané aktivity. Říkám, ono toho bylo mnohem víc, sleduje se samozřejmě nádraží, sleduje se komunikace a tak dále. 10. února z Jabarovka, co pak to tu máme? No nemocnice, samozřejmě jsou z vás zpravodajci už. Ne, ale vidíte, že když víte, co máte hledat, tak to najdete. Když víte, když vaše oko bude trénované, kdybychom si to rozebrali, podle stínu se dají poznat typy tanků, podle vybavení, že doprovodných vozidel, když máte informace, tak to rozkódujete. 13. února 2022 oblast Jelenia, zhromaždiště se vyprazdňuje. Teď se podívejte, Jeleniu jsme tady měli už loni 9. listopadu, záběr z loňského roku, vyštosovaná, vyskládaná technika, opravdu jak sirky nebo cokoliv vedle sebe, jedno na druhým, jak boty v krámě. A 13. února se nám dává armáda do pohybu. 15. února most, pontonový most přes řeku Pripjať, pouhých 6 kilometrů od ukrajinských hranic. A zase, dobře, hrajou si, staví most, jenomže u toho mostu se objevil velký, opravdu velký nástupní prostor pro několik set kusů techniky. To není standardní během běžného cvičení, že během běžného cvičení postavíte most, přejedete, ale abyste si dopředu, před cvičením chystali pontonový most, třeba týdny dopředu, ty pontonový most stavíte při cvičení. A nestavíte tam nástupní prostě místo pro techniku. 15. února letiště z Jabrovka, objevila se tam spousta nových útočných vrtulníků. 17. února 2020 letiště Luninec. Záměrně jsem vzal větší snímek, zase na první pohled nic neobvyklého. Ale když půjdete do detailu, tak se podívejte. Objevilo se tam 32 bitevních letounů SU-25 a ještě tady hromada transportních a bojových vrtulníků MI nebo KAMOV, nevím teď, které to jsou. 32 bitevníků určených k likvidaci pozemních cílů a pozemní techniky. Malá reklamní vložka. Kilometr odtud máme Suchoj 25 v Technickém muzeu. Přijďte se podívat. Tohle je jedno z nejlepších letadel, je to bitevník, který louská v uvozovkách tanky, obrněnou techniku a dosud jich bylo vyrobeno téměř tisícovka s tím, že kdysi sloužili i v Československé lidové armádě a jeden takový máme k dispozici. Konec reklamního bloku. 18. února, Novoozerno je. Začínají se vyprazňovat kempy, kde se skladovala technika a pozor, přátelé, podívejte se nahoru. 19. února na mnoha místech je zaznamenána technika připravená k přesunům a seřazená do konvojů. Tohle byly všechno ty dny, kdy Amerika a další země varovali, okamžitě se stáhněte z Ukrajiny. Nemůžete prozradit a položit všechny karty na stůl, co víte. Ale tohleto, když se na to podíváte, tak to byly opravdu neklamné známky a rozhodně nešlo o cvičení.
20. února se u jezera Donuzlav objevilo 150 bojových a transportních vrtulníků. Tady vidíte, jak jsou různě rozmístěny. Tohle je jenom malý záběr na malou výseč toho množství. 150 bojových a transportních vrtulníků. 24. to vypuklo v uvozovkách. No a tady vidíte 25. února třeba u Choníky nástup dalších jednotek, které se připravují k přesunu na Ukrajinu. Vrtulníky už nestačily letiště, takže se vytvořily polní letiště třeba z málo využívaných cest. Tady vidíte řadu desítek vrtulníků u pozemních komunikací, kdy pozemní komunikace vlastně posloužily jako provizorní letiště. Nová Kachovka, hydroelektrárna, že zase, kdyby jsme měli jenom takovejhle snímek, netrénovaný oko nevidí, ale zkušený, dobrý zpravodajec tam najde spoustu techniky připravené k útoku na hydroelektrárnu. Tohle to je v Chuhuivu letiště zničené letouny Albatros československé výroby. Podle všeho Ukrajina udělala tu úžasnou věc, že spoustu techniky nachystala jako falešné cíle. Takový to, jak se dřív třeba používali už za druhé světové války gumové tanky, jo? Vy jste nachystali kolem města gumové tanky, ne? To se běží ještě i ve válce v Perském zálivu. V roce 1991 se to používalo. Prostě jste nachystali gumové tanky a vizuálně letouny a všichni útočili a stříleli cenou munici na tady tuhletu gumovou techniku a vaše technika byla schovaná. Ty albatrosy byly podle všeho vyřazené. Svědčí o tom i to, že na tuhletu stojánku jsou vlastně jediná úzká vrátka, že tam byly prostě naskládané navíc blízko sebe. Podle všeho Ukrajinci moc dobře věděli, že ten útok přijde, byli varováni, takže techniku, kterou chtěli ochránit, tak ochránili a tady vlastně předhodili psovi kost v úvozovkách, aby si vystřílel munici a střílel vlastně na techniku, která je vyřazena. Slzička mi kape, jeden albatros zhádím pro technické muzeum. Kdybyste o nějaký volný věděli. No a ona slavná kolona, že? 60-kilometrová plus hořící továrny okolo, technika spálené země. Ještě jednou ona kolona, či v některých místech až tříproudá, čítající několik tisíc vozidel. Na internetu koloval, si neodpustím, krásný vtip. Pilot letounu A-10, vidící 40-mílovou kolonu směřující ke Kyjevu. A-10, prosím, jsou tyhle ty letouny. Říká se jim pro jejich nehezký zjev prase, ale jsou určeny k louskání pozemní techniky. Od lokomotiv, po tanky a podobně. Všimněte si, vepředu mají kanón. Ten kanón má 7 hlavní. Má ten kanon ráží 30 mm, vysoce průbojné střelivo, naložíte 1350 nábojů, dole vidíte, jak ten kanon je veliký. To není malý kulomet. Tohle opravdu louská, otevírá tanky a cokoliv. Prostě, takže pochopím, když někdo vidí tady tohleto, tak slza ukápne, že? Ivanky v 27. února zase kolona. A teď si všimněte jedné věci, ty mraky. Ty mraky, to už jsem říkal u těch prvních snímků z družic Discoverer. Polovina snímku byla znečištěna oblačností, že? Tady to tež. Prostě zpravodajství viditelem z spektru navíc v noci nevidíte, že? Navíc Ukrajina byla teďka na přelomu února, března, když jste viděli záběry, bylo tam zataženo. No, moc toho nebylo vidět. A proto, prosím, už 1. března, 5 dní, po útoku, ani ne 5 dní, požádal Michajlo Fedorov, místopředseda ukrajinské vlády, spojence o poskytnutí podpory v oblasti radarových snímků. Mimochodem, Ukrajina dostává zpravodajská data. To jsem říkal už druhý nebo třetí den po útoku doma svým dětem, že jestli by Ukrajincům něco zatraceně pomohlo, tak fotky z družic a zpravodajský data. Ukrajina je dostává, prokazatelně je dostává. Tady požádali o družicové snímky získávané pomocí radaru. Kanadská MDA, která má nejlepší civilní družici radarovou, která je dneska k dispozici,
která získává z fotografie z radarové, prosím. To znamená, nezáleží na tom, jestli prší, jestli je noc, jestli je zataženo. Získává radarové fotografie s rozlišením 1 až 3 metrů, předává snímky americkému partnerovi, není jasné, kdo ten americký partner je, ale to je jedno, ten provede analýzu snímků, doplní o další zpravodajské informace, domyslete si, co to je, a výstup, ne fotky a dělejte si s tím, co chcete, tady to máte a starejte se sami, výstup z toho předává Ukrajině. Tohle je snímek třeba středu Washingtonu pořízený pomocí družice Radarsat 2. Není to v nejvyšším rozlišení. Určitě znáte slavný Palmový ostrov ve viditelném spektru. A teď se podívejte, firma Capella Space, která provozuje sérii 6 družic radarových. Každá z těch 6 družic, dobře, nejsou tak velký, jak ty krabice od bot. Každá z těch 6 družic má pod 100 kilogramů, prosím. Pod 100 kilo. To je méně než, ano, to není takový problém. 2 pytle brambor. A je schopna z oběžné dráhy pořizovat snímky s půlmetrovým rozlišením. Takhle vypadá slavný Palmový ostrov v podání firmy Capella Space. Takhle vypadá jedna z těch jejich 6 družic, pod 100 kilo, půl metru rozlišení ve radarovém spektru. Ještě jeden záběr přímo z paluby družice, kde vlastně tam kamera nasměrovaná, jestli ta anténa radarová se správně rozevře. Podívejme se teďka do Roswellu v Novém Mexiku, ale ne na ty ufony, že, kterým je Roswell známý, ale na skladiště letounů firmy American Airlines, letouny McDonnell Douglas MD-80 a Airbus A300. Tady vidíte, tohle to je radarový snímek, tohle není, prosím, snímek ve viditelném spektru. Ještě jednou přiblížili jsme si ten snímek. Zkušené oko analytika pozná, co to je za letadlo. Nevidíte jenom obrys. Stín vám strašně moc napoví. Stín napoví umístění motoru, stín napoví výšku, stín napoví všechno. Tohle je jenom odkladiště letadla. Tohle není žádné letiště, nic takového. Ale prosím, tohle vyždímáte z radarových záběrů. Zase pro zajímavost, kosmodrom Tiouchuan v Číně, odtud startují čínské pilotované kosmické lodi Shenzhou. Tady si všimněte, tohle je vlastně rampa, odkud ty lodě startují, to z nadhledu. Tady vidíte, ono je to špatně vidět, teď kdo sedí vzadu, lituje, ale podívejte se pak na tu prezentaci nebo ten snímek, najděte znovu, je to prostě jenom návod, podívejte se, najděte si ho. Tady vidíte 8 malých teček. Přístupová cesta ke startovací rampě a na té cestě je 8 teček. Tady je nějaký stožár osvětlení. Jak pak to vypadá? Stožár máme jeden tady a těch 8 teček je tenhle ten nápis, prosím. 4 a 4. Tyhle cedule vidíte na radaru z vesmíru. Jako mít takovéhle informace, přátelé, tak samozřejmě ty údery jsou pak vedené s chirurgickou přesností. Kam se hnete, tam na vás čekají. A ještě jednou se s dovolením podíváme, tentokrát do České republiky, do Nelahoze Vesy. Asi jste to nikdy neslyšeli, to nevadí. Začneme naši návštěvu Nelahoze Vesy v rafinérii v Mailiao nad Tchaj-wanu. Tady krásně vidíte jednotlivé zásobníky s ropou. V Nelahoze Vesy má Česká republika strategické zásobníky s ropou. Na družicových snímcích jsou vidět jednotlivé zásobníky. Každý z těch velkých má objem 125 tisíc kubíků ropy. Ty menší mají jenom 50 tisíc. Když je naplníte, tak máte vlastně ropu pro celou Českou republiku na 90 dní. A to není všechno, že vidíte zásobník. Prosím, ty zásobníky mají plovoucí víka nahoře. To znamená, že jste schopni z vesmíru určit jejich naplněnost. Jo? Podle známých věcí, podle stínu určíte výšku zásobníku, rozměr a vidíte, že třeba tady tenhle byt chtělo zrovna trošku dotankovat, že? No, podívejme se tady. Jo? Tady vidíte, kde by bylo vhodné trošku přifouknout.
Česká republika má povinnost mít strategické zásoby na 90 dnů, tenhle zásobník celý je vlastně pokrývá, ale pozor, může to Česko nakombinovat i zásobami čisté ropy a čistého benzínu a čisté nafty, tady se skladuje opravdu jenom ropa. Jo, takže pokud nejsou ty zásobníky plné, tak to znamená, že někde bychom měli mít ještě nějakou naftu nebo benzín zašitý. To je neskutečné, co se dá z toho vesmíru vyčíst. Teď s dovolením něco trošičku mírumilovnějšího, úroda. Sledování úrody. A zase, prosím vás, nemusíte jet jenom ve viditelném pásmu, nebo teď jste viděli radarové spektrum. Představte si, že ty snímky děláte v několika spektrech a pak je skládáte. Vy jste schopni sledovat stav úrody. Jak jste vysadili, jak se daří vlhkost v půdě, jak vám úroda rozrává. Tady jedete prostě, sledujete postupně měsíc po vysazení, jak se daří našim plodinám. Blízko zralosti. Zralost a posklizni. Dokonce na těch snímcích dokážete odhalit nějaká si špatná místa. Třeba napadená. Nějakou plísní nebo něčím podobným. Nebo která jsou přelitá, která mají nedostatek vláhy. To je něco fantastického. Ten dálkový průzkum země opravdu, jak jsem říkal na začátku, není jenom pro vojáky, aby si hráli a počítali tanky, nebo jestli jsou tanky vedle sebe, nebo za sebou a kam jedou a kam míří. To má obrovský potenciál pro lidstvo. Proto těch 26 miliard za 4 roky, 38, pardon, už se mi pletou číslo, už budeme končit. 38 miliard dolarů. A teď si zase zkuste za chvíli zavřít oči a představit všechny možné aplikace tady s tímto dálkovým průzkumem země. Když skládáte různé barvy v různých spektrech, máte možnost sledovat pohyby půdy o několik centimetrů. Předpovídání zemětřesení. Jste schopni takovýmto způsobem monitorovat znečištění vody. Jste schopni monitorovat pohyby ryb. V podstatě, co si zamanete, tak když se na to podíváte přes správnou barvu sklíčka, tak jste schopni zjistit. Před chvíli jsem říkal, že firma Maxar zveřejnila ty nejzajímavější nebo nejdivočejší záběry z loňského roku na svém webu. Uvázla loď v panamském průplavu, že? Nebo kosmická loď SpaceX Starship. No a byli tam i ti ruští vojáci. A pak tam bylo ještě něco, prosím. V čínské poušti Čína staví maketu americké letadlové lodi třídy Gerald Ford. Tady je začátek výstavby, rozměrová maketa, která je dokonce po té, co ji postavili, umístili na koleji a jezdí s ní po poušti sem a tam a učí se na ní střílet. S Ruskem a shromažďováním jednotek u ukrajinských hranic jim to vyšlo. Bohužel, že Maxaru. Tam velmi správně analyzovali, že se chystá něco nestandardního. Já si strašně přeju, aby se tady v tomhletom případě mýlili. Já si strašně přeju, aby až se tady zase příště potkáme, tak aby jsme si radši, než o nějakých vojenských kolonách směřujících z Číny, kdo ví kam, anebo odkudkoliv, kamkoliv, to je jedno, tak aby jsme se sešli nad tím pěstováním zeleniny, nebo třeba nad tou raketou na Mars, nebo třeba nad tou zeleninou na Marsu dokonce. Protože všichni víme, že... Děkuji za pozornost. Má tady dotazy? Já bych si dovolil prostor pro dotazy. Podávám mikrofon, jestli slyšet, takže hlaste se, prosím. Tak, hned po uhlopříč se musíte. Jen ho protáhněte. Já bych se chtěl zeptat vlastně, nebo na dvě otázky, a oni spolu asi budou trošku souviset. A první je, jak jste povídal o tom, že se to vlastně fotí v různých
na různých vlnových délkách, tak předpokládám, že se používají různé opravdu od rádiové přes mikrovlnky, přes infra a tak. A ta druhá otázka je, jak je to se snímky v noci? A jaké tam jsme schopni jako získat nějaké parametry, případně si se na to třeba opravdu používá víc nějaké to infra a tak? Co se těch pásem týká, tam strašně záleží na tom, co potřebujete. Jsou třeba družice dálkového průzkumu země, které má Evropská kosmická agentura, které sledují takové ty mírové věci, to znamená opravdu stavy lesů, jo? Jsme schopni zjistit prostě monitorovat biomasu a podobně. Některé z těch družic Evropské kosmické agentury mají třeba nebo sledují ve svých kamerách 11 různých pásem. Jo? Vždycky záleží na tom, co potřebujete. Nebo 11 filtrů. Jo, říkám, strašně záleží, to už přesahuje prostě moje možnosti, abych vám říkal, které pásmo je na co, ale vidíte, že s ním kouzlit jde. A co se radarových snímků týká, tak jsem tady uvedl, třeba ta firma Capella Space dokáže vyždímat, což je v noci, že, to jsou ty radarové snímky, tak ta z toho dokáže vyždímat pod půl metru základní rozlišení. Pak můžete čarovat dál, skládat snímky a je otázka třeba u těch špionážních satelitů, nakolik jsou schopni se z toho dostat. Tam nejste totiž limitován tou atmosférou. Tam je velká výhoda, že nejste limitován atmosférou. No ale asi to centimetry nebudou. Samozřejmě ten radar má jistou zrnitost vždycky. Ale pod půl metru v noci z oběžné dráhy klobouk dolů. Já jsem říkal, že se bude věnovat technice, ale ono to někdy černá magie. Takže asi takhle, jestli stačí. Prosím. Já jsem se chtěl zeptat, jak je to vlastně se strojovým učením, co se týče analýzy těch obrázků. Předpokládám, že každá ta agentura si to bude nějak chránit, ale jestli existuje třeba nějaká komerční společnost, která by se tím zabývala. Jestli se tím někdo zabývá, nedokážu odpovědět. Každopádně, to kvantum těch dat je tak veliké, že to strojové učení se na to musí nasazovat. Ale člověk jako lidský analytik tam bude vždycky nepostradatelný. Ono to strojové učení má samozřejmě svoje limity. Naučíte se něco opakovat a když se objeví něco nového, tak ten stroj to může přehlídnout. Uvedu příklad z druhé světové války, když Britové poprvé vyfotili raketu V2. Jo, viděli prostě na ploše doutník 14 metrů dlouhý. A chodili jeden od druhého analytik k jednomu druhému. Tohle jsem nikdy neviděl, co to je. Jo? A ten stroj by byl bezradný. Tak buď to by to zahodil, ale by to stejně předal člověku. Ale ano, u zpracování toho obrovského množství dat, třeba skládání nebo těch plodin, tak tam si dovedu představit, že to strojové učení funguje. Ale pořád ještě dlouho tady lidská práce bude nahraditelná. Abych odpověděl přímo na otázku, fakt nevím, jestli se tomu nějaká firma věnuje. Nepochybně ano a nepochybně máte možnost ukrojit si kousíček z těch 38 miliard dolarů. Ne, přátelé, tohle je opravdu budoucnost. Tohle to není prostě nějaká imaginární věc. Poprvé v historii zrovna díky těm hloupým událostem, které bohužel zažíváme, nikdy jsme zažít nechtěli, tak vlastně probíhá válka takhle v přímém přenosu, ale už to není ta válka v přímém přenosu, jak byly dřív, že nám reportéři informovali, ale vidíme to opravdu pomocí družic s nadhledem. Tohle tady ještě nikdy nebylo. My máme možná lepší snímky než ti Rusové. Prosím, já mám dvě otázky. Ta první je, jestli Rusko nebo Amerika, když už teď ví, že si každý může pořídit snímek našeho baráku, tak jestli už jako rezignovala na nějakou obranu proti tomu, že už je prostě jasné, že Rusové sledují Ameriku a Američané Rusy, anebo jestli se snaží tomu nějak zabránit. Jedna věc je legislativa, že třeba brání prostě vývozu snímků. Druhá věc, vy to víte, ale snažíte se tomu nějakým způsobem uhnout. A zase, podívejte se třeba na to Ukrajinu, jo? Pořád tam používáte klasické maskovací sítě. Kdybyste se řídili tím, co jsem vám řekl, tak prohlásit, že jsou zbytečné, protože stejně všechno je vidět. Není. V té bitvě v poli ta maskovací síť význam má. Tady nejste schopni udělat snímek celé Ukrajiny s rozlišením 30 cm detailů. Prostě musíte fotografovat něco. Vidíte vojenskou jednotku, že přijela na nádraží, pak vám zmizí, tak ji hledáte po lesích. Nepotřebujete 30 cm detaily, ale stačí vám ty stopy na zemi. Jo? Samozřejmě vidí se všecko a tomu se přizpůsobujeme. Poslední desítky let všichni ví, že jsme se pod dozorem družic. Rusové třeba zrovna stavěli, oni jsou na to specialisti, na ty potěmkinovské vesnice, že? Ale oni opravdu stavěli třeba falešné raketové základny nebo falešné továrny, které měly americké družice zmást. Američtí analytici, to jsem někde viděl snímky, se tím bavili,
protože věděli, že když tam stojí nějaká základna ze dřeva, tak to dřevo sice nepoznají na první pohled, ale dokázali určit podle typu silnic, jaké k tomu vedly. Protože když máte ten dopravník, který veze třeba 80-tunovou raketu a ten dopravník má dalších 80 tun, tak potřebujete fest silnici. A nemůžete tam mít zatáčky prudký. Pokud jste tam k těm rampám dřevěným měli prudké zatáčky, se Američani zasmáli a šli dál. Jo? Takže samozřejmě snaží se všichni předstírat. Víme to, přizpůsobujeme se tomu, nevíme, jak moc si vidíme do karet, ale prostě snaží se tomu přizpůsobit, pochopitelně. A druhý dotaz? Jo, zajímalo by mě, čím se živíte teď. A potom říkal jste, že jste pracoval v NASA, tak by mě zajímal nějaký váš příběh, jak jste se tam dostal. Ne, to zní hrozně dobře, ale není to pravda. Ale děkuju. Čím se živím? Já pracuji v Technickém muzeu v Brně, takže mě živí manželka. Jo? Já mám, to je dlouhá geneze, já jsem se o kosmonautiku začal zajímat, když mě bylo 10 let, měl jsem to jako koníček, pak jsem dělal počítačovou bezpečnost nějaké roky, pak jsem byl na rodičovské dovolené, pak jsem 15 let podnikal na volné noze, věnoval jsem se jak kosmonautice, tak počítačové bezpečnosti, já jsem třeba spolupracoval právě s Evropskou kosmickou agenturou, ale opravdu jenom na nějakých projektech typu webové stránky a tak dále, nebudu ze sebe dělat, že jsem leštil družice, jo, to ne. A teď poslední 4 roky vlastně pracuji v Technickém muzeu v Brně, kde jsem dostal nabídku, která se neodmítá. A mimochodem, ono to vedení muzea ještě neví, ale já chystám výstavu právě těch družicových snímků. Od půlky května do půlky června by jsme jim měli vystavovat tady tuhletu genezi, takže budete mít možnost si ji prohlédnout. Takže tak, jestli stačí. Taky. Tak kdo další by se rád zeptal? Prvně bych rád poděkoval za přednášku, byla velice úžasná. A rád bych se zeptal, jak je na tom Evropa a snímkovací družice, kromě vlastně té, co jste uváděl, že vyrobila vlastně Francie. Děkuji. Tak k tomu poděkování za přednášku, zcela upřímně, mě to strašně baví, protože člověk toho pochopitelně nastuduje mnohem, mnohem víc, než je vám tady schopný dát. Sám jsem říkal, měl jsem v ruce asi 400 snímků a člověk při každém brečel, že škrtal. Nemůže tady být do rána, že? Evropa má vlastní systém Copernicus, což je vlastně systém monitorování životního prostředí, kde jsou radarové družice, kde jsou družice snímkovací a podobně. Nemají takovéhle rozlišení, ale zase mapují celou planetu a data jsou volně ke stažení. Jo? Ale zase se s nima dost nepohodlně pracuje, pokud nemáte specializovaný software. Pak existuje několik společných vojenských projektů. Je tady třeba francouzská družice, tuším, že francouzská nebo francouzsko-italská, teď vám neřeknu, vždycky se třeba dají 2 nebo 3 země dohromady a využijou to nejlepší společně. Družice CSO, teď nevím, jestli je fakt čistě francouzská nebo francouzsko-italská, měla zrovna jedna z nich startovat právě optického průzkumu, měla startovat letos na ruské raketě Soyuz z francouzské Guajany. Rusové zakázali starty svých raket z francouzské Guajany, takže nepoletí. Těch projektů je několik. Něco je v rámci NATO, něco jsou národní projekty a něco jsou třeba mezinárodní projekty, kdy se 2-3 země spojí. Takže Evropa na tom špatně není, ale trpí takovým, řekl bych, tím evropským syndromem, že si každý hodně hrabe na svým písečku. Jo? Že ve chvíli, kdyby se spojila, kdy se dokázala spojit pod hlavičkou Evropské unie systém Copernicus, tak má vynikající úžasný družice, který sbírají jak kombajny data dálkového průzkumu země. A s těma datama se opravdu pak dá pracovat. U těch soukromníků tam je totiž jedna taková zvláštní věc. Oni, co nepotřebují, to zahazují. Protože co neprodají, tak to je jim na nic. Že nebudou ty data skladovat. Ty desítky družic chrlí obrovský kvanta dat, takže co oni nepotřebují, tak když se to neschová Pentagon, tak to jde dopryč. Výhoda tady těchto státních organizací je, že co vytvoří, tak prostě někdy nasyslí a pak se s tím dá pracovat. Takže ano, Evropa má. Asi tak, jestli stačí takhle. Tak. Tak další ještě poslední dotaz? Poslední dotaz. Tak tady ještě, prosím, uprostřed.
Jo, já bych se chtěl zeptat, jestli tak ty družice se samozřejmě využívají teda v té válce pro nějaké taktické účely, jestli jich je třeba tolik, že kdyby nastal nějaký velký konflikt, jestli se dají třeba sestřelit, tak aby jako bylo nemožné používat, nebo jestli jich je tolik, že se to nedá reálně, nebo jestli jsou moc vysoko, nebo moc malé? Zrovna u těch zpravodajských družic, tak ty musí být co nejblíže, a protože čím se dál vzdálíte, i když se dívají třeba do strany, už přidáváte 20-30 km a to rozlišení vám klesá, ale zase máte ten předmět z jiného úhlu pohledu. Tohle je výhoda těch současných komerčních systémů, které čítají velké kvantum družic. Pokud má třeba Amerika 4 obří satelity a každý stojí 3-4 miliardy dolarů, to jsou kolosy, to jsou letadlové lodě ve vesmíru, ale pochopitelně dokážete je tou metodou prostýho klacku zničit. Že? To je princip většiny protidružicových zbraní. Vůbec nepotřebujete nějaký sofistikovaný systém, potřebujete prostě cokoliv dostat do dráhy té družice. A ona, jak letí rychlostí 8 km za sekundu, tak se postará o zbytek spolehlivě. Takže to je vlastně klackem na tuhletu špičkovou techniku. A pak jsou třeba různé metody další, že hackerský a oslepování laserama a tak dále, ale čím víc těch družic máte, tak tím je ta likvidace mnohem horší. Takže už naše babičky říkávaly, nedávají všechna vajíčka do jednoho košíku, a myslím si, že třeba i z tohohle důvodu ty různé státní organizace velmi rády využívají soukromé firmy. Jednak je to doplňuje a jednak to rozkládá riziko jednoznačně. Jo, takže jenom tak jako doplnění, takže ve válce by se to určitě zapojilo, nebylo by tak, že by se fakt všechny jako... Určitě, nebyla by možnost tomu vyhnout. To je takhle, vždycky je strašně složitá otázka, kdo by proti komu šel, jo, a s kým, protože vidíte, že ty koalice se dají udělat různé, vemte si, třeba takový Izrael má snad jenom dvě z vlastní zpravodajské družice, ty by bylo poměrně jednoduché vyřadit, ale zase ti jeho nepřátelé nemají takovou technickou kapacitu, aby tam ten klacek do té cesty dali, jo, takže je to strašně složitá otázka. Donedávna platilo, že těch družic je málo, protože jsou hrozně drahé. A najednou jich je hrozně moc, nebo poměrně moc, když máte síť 200 družic firmy Planet Labs, tak samozřejmě tohleto se vyřadit rozumně nedá. Děkuju. Aspoň takhle. Tak. Říkal jsem poslední dotaz, ale jestli má ještě někdo, nebo klidně napište e-mail, nebo se stavte do muzea. Ještě nějaký dotaz? Tak tady vepředu ještě, prosím. Já jsem se chtěl zeptat, nebo respektive by měla někdy v září 2022 letět na jako pilot, nebo v pilotované lodi od SpaceX vlastně ruská astronautka na ISS. A vy máte asi nejaktuálnější informace, jak to s tím vypadá. Jakoby jestli furt se počítá, že by měla jako s tou posádku letět dál, anebo... Tohle je velice složitý dotaz. Oficiálně se všichni tváří, jako že se nic neděje. Jo, ale řeknu aktuálnější informaci. Američané mají na stanici astronauta Van de Heye, který se má vracet 30. března ruskou lodí Soyuz a už přemýšlí, jak ho dostat dolů po 10 měsících ve vesmíru vlastní lodí. Jestli třeba nějaký Američan tam zůstane až do příštího střídání posádky, nebo jestli se jich tam napumpuje do 4-místné lodi 5, to se uvidí. Ale prostě připravují se na to, doufají v nejlepší a připravují se na nejhorší. Aktuálně ruská kosmonautka zůstává v posádce americké kosmické lodi, ale podívejte se na ten dynamický v současném světě, prostě může se za týden stát něco, prostě uvidíme. Já si myslím, že strašně moc napoví tento pátek. V pátek startuje ruský Sojus na mezinárodní kosmickou stanici se tříčlenou posádkou, 3 Rusové teda, ale myslím si, že při tomhletom startu uvidíme a uslyšíme spoustu dalších informací. Takže opravdu žádné nějaké zákulisní informace nemám a dneska v takhle dynamicky se měnícím světě bych nedělal žádné prognózy. Tak. Já bych si dovolila položit ještě poslední otázku, která padla na našem kanále na YouTube a jeden z našich posluchačů se pýta, akým způsobem se zjistí, že se darí úrodě? srovnání s jinými snímky. Máte vždycky referenční, jak jsem vám tady ukazoval, ty různé fotografie. Jestli je to zelená barva nebo červená, to záleží na tom, jakou vizualizaci si uděláte. Ale strašně důležitý je právě to srovnání s poli, která třeba znáte. Máte políčko za barákem, za domem, u lesa, víte, že to je úplně zdravé, že to je v pořádku a vidíte, že družice se mění v čase v takových a takových barvách. A pak se podíváte do sousední země a vidíte, že sousedovi se daří líp než vám
anebo naopak hůř než vám. Nedá se říct, podle jaké barvy to je, prostě je to opravdu podle nějakého referenčního modelu, podle jakési matice, kterou na to použijete a vidíte, tohle je dobře, tohle je špatně. To je nejjednodušší metoda. Tak. Tak já velice děkuji a ještě bych jednou poděkoval potleskem, takže zatleskejme znovu. Tak, děkuji. A také děkuji vám, našim posluchačům, že jste zde byli s námi, i těm, kteří nás navštívili na našem YouTubeovém kanále. Pokud byste chtěli navštívit pana inženýra, tak jistě můžete učinit v Technickém muzeu v Brně. Já vám děkuji za pozornost a budu se zase těšit někdy příště. Naschledanou. Za málo. Panu, je, tak, počkejte, můžete to chytit, ale jak to...